Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, vymaluj a napiš. Přečteme si zadání slovní úlohy. Míša si kupuje jednu modrou mašli a jednu růžovou mašli kolik korun musí mít Míša na nákup. Přečetli jsme, nyní spočítáme. Před počítáním nejdříve znázorníme. Jdeme se podívat do Matýskova obchodu, kolik stojí modrá mašle. Modrá mašle je zde, stojí 11 korun a i hned znázorním 11 Prázdnými kolečky 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oddělím 10, 11. A kupovala ještě růžovou mašli, ta je v obchodě zde, cena je tady 4 koruny. Jiná mašle, jiná kolečka. 4 plná kolečka. 1, 2, 3 4. Znázornili jsme vypočítáme 11 plus 4. rovná se. Kdybych neviděl tu desítku, tak 1 plus 4 rovná se 5, ale ta desítka tady je. 11 plus 4 rovná se 15. Máme. vypočítáno. Teďka jdeme vymalovávat. Tak, vememe si pastelku a v první peněžence 15 korun na nákup. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. 11, 12, 13, 14, 15. To bylo jednoduché. To bylo úplně jednoduché, protože tam byly jenom jedno koruny. No a druhá peněženka, juj, tak je tady 10 koruná. A teď na to koukám a já mám dvě možnosti. Buď dám pěti korunu, a nebo dám deseti korunu a dvou korunu, dvou korunu a ještě korunu. To je také 15. Takže se rozhodněte, jakým způsobem to znázorníte. Tak to máme vymalováno, a teď ještě napsat odpověď, dopsat. Musím se nejdřív vrátit k otázce. Kolik korun musí mít míša na nákup? Tak odpovíme. Míša musí mít na nákup. 15 korun, tak spočítali jsme celou slovní úlohu.